Joe v Palác potěšení, u telefonu Vito. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito, hodně štěstí, jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. Zdravíčko. Jestli ten kráv nevypreš, zavolám na tebe policajty. Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro někdy si pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastel jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no,
Všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci? No to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech, pojď za mnou. Nalož tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. No sakra, tohle bude asi fakt sranda. Kdo by se kurva chtěl táhat celý den se zasranýma bednama? Sakra, taková dřina za blbejch $10? To si snad ze mě dělají prdel, ne? Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netahal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský. Všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se sflákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Hmm.
Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéfe. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak padej. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. Tady máš ty prachy. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Zabij ho! Kopni ho do prdele! Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzý. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu.
coming been so important as British and Canadian forces have now reached the south bank of the Rhine River. Reports are still coming in, but it appears that the Allies have moved another step closer to victory in securing this symbol of Nazi resolve. The taking of the Rhine is viewed as key for the impending invasion of Germany. Press Radio News, I'm Lowell Harris. Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej, mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín, mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě, jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anjelo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak. Co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. We need queen of them all. We need someday you fall. Sunday, church bells.
co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. No fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít za den. Zadní dveře jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budete hledat sejf, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si tipla, je v horním patře. Stejně tak ředitelová kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam lídači. Pomal, já nikam nespěchám. Ty dnešní kluci! Aj, tak mě vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slzení. Díky, Marie. Naschle. Věřím tomu, až to uvidím. A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na obchůzku. Tak táhni.
Máš nějaký plány na víkend? Jo, počívat a čumět na telefon. Cože, ty jsi skoupil televizi? Na to jsem sám. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Jak jsi to mohl dovolit? Marien Strejda Lou před pár měsícema umřel a něco málo nám odkázal. A ty jsi za to koupil televizi. Tak, musí se na ní někdy přijít podívat. Sedmipalcová černobílá obrazovka. Chytne všechny tři programy. No, to zní úžasně. Tak co, taky si jednu koupíš? Díky, ale zůstanu u novina rádia. Na televize to je jen móda, zas to přejde. No to se ještě uvidí, frajere. No a co si o tom myslí Mary? Ona ještě ji neviděla. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. Tohle je čím dál tím lepší. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Jo tak. A na co na tý svojí úžasný televizi koukáš? Většinou kreslený seriály, kvůli válce nic moc víc nevysílají. Kolik peněz na koukání na kreslený postavičky, no ty vole. Prodavač mi tvrdil, že až válka skončí, začnou tam přenášet i sportovní pořady. Tak tomu uvěřím, až to uvidím. Ale hele, když jsem koukal na ty seriály, dostal jsem nápad. A je to tady. Fajn, Einsteine, tak ven s tím. Co kdybys mohl ovládat kreslený film? Co tím myslíš? Víš, ovládat. Mohl bys řídit nějakýho chlapa na obrazovce. Mohl by běhat sem a tam, jezdit s autem, možná dokonce střílet z bouchačky. Na různý věci. Ty snad čekáš tohle, ne? Kdyby to jako sakra fungovalo. No, to jsem ještě nevymyslel. Hele, asi bys měl nějakou krabičku s tlačítkama, která by řídila toho chlapa na obrazovce. S jedním tlačítkem by schodil, jiným by střílel a s třeba dalším. Tak tohle je ten tvůj geniální nápad. Jsou to zajímavě, ale to nebude nikdy fungovat. Fakt? Jednou na to určitě někdo přijde. Klidně se saď. Jasně, a bude to hned po tom, co někdo poletí na měsíc. Jo, jo. Dobře, já se vrátím. No, jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment.
Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavez na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevíde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Fajn, naschle. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi mě někdy viděl. Naschle. Pronásleduje nepachatelé nehody. Rozumím. Mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Dobrej. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. To by mělo být. Na shledanou. Yeah,
warning our troops abroad. Give them one from Empire Bay, boys. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I've brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll be torn out of the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire. Helen, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen si to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Dobrý. Nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen si to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Dobrej. This is Empire Class. Thank you.
Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Kde jste je sehnal? I když já to radši ani nechci vědět. Chytrej chlap. Tak jo, dejte mi peníze. Jo, tady. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude, když o tom budete držet. Fajn, to byla poslední. Aspoň nějaký prachy jsem dostal. Měl bych se vrátit. Čau. Thank you.